Motorkáři si pro své výjížďky zpravidla nevybírají velká města s hustým provozem. Úplně vyhnout se jim ale také nedá. A hustý provoz rovná se velké riziko. Skutečně tam je jediné pravidlo myslet za ty ostatní a v podstatě každý, kdo je účastníkem silničního provozu, tak je pro toho motorkáře potenciální vrah. Jsou to ty lidi, kteří otevřou dveře a motorkář se nestačí vyhnout. Šoféři, kteří se nepodívají do zrcátek, odbočej, různý myšky, které předvádějí taxikáři a podobně. Zběsilé kličkování v kolonách a rychlá jízda v městském provozu velmi často zabíjí. Já samozřejmě jezdím po Praze taky, ale jezdím tak, že se bojím. Mám obrovský strach. A velkým plusem motocyklu je, že má určitý zrychlení. Takže já se dostanu poměrně snadno v té zacpané koloně k semaforu, zařadím a rychle akceleruju, čili dostávám se poměrně rychle k další křižovatce a to je to, čím jsem rychlejší než automobil, čili plynulejší. Zběsilou jízdou po městě příliš času neušetříte. Dodržujte rychlostní limity a myslete i na ostatní účastníky provozu.